Tohle je příběh o tom, jak přežíváme. Musíte být připraveni. O zvicích domorodců se nedočtete v knížce. Naši kulturu stvořil krkavec. Jste tu jen vy a matka příroda. Musíme si vystačit s tím, co je. Žijeme takhle už několik tisíc let. Pořád tady jsme a bojujeme. Nový seriál Aljaští domorodci. Každou středu ve 21 hodin na National Geographic.